Ahoj všichni, je tu další video Udělej si sám. Dneska vám ukážu, jak si krásně můžete zabalit drobné dárečky pod stromeček. Bude to takový sáček, který může i stát. Dají se tam dát drobnosti, například řetízky, náramky, prstýnek nebo nějaké jiné malé překvapení. Mám tady malilinky, který jsem dělala z 9x9 cm papírku a ty větší, ty byly 15x15. Takže potřebujete čtvercový papír, abyste to mohli poskládat a jak vám ukážu. Takže jak jsem říkala, potřebujete čtvercový papír, takovýhle třeba. Na jedné straně jsou ty květinky, na druhé je to bez vzorku. Takže já chci ty květinky mít venku, takže začneme překládat takhle, špičku na špičku. A ten vzorek máme teď vevnitř. Teď to otevřeme, přetáhneme takhle a teď to zase přehneme. Otočíme a to stejné na té druhé straně. Zase to dobře přimáčkneme. Teď to otevřeme, rozložíme a takhle, aby teda ta světle modrá byla teď nahoře, tak to bude ten spodek vlastně toho sáčku. A teď vezmeme tuhle špičku a uděláme malilinký trojúhelníček. Takhle. To stejné na druhé straně. Tak, teď to vypadá takhle momentálně. A teď přijde ta nejsložitější část. Musíme to natřetit. Takže vezmeme obě ty strany a ohneme je takhle dovnitř. Uděláme takovou ruličku, jakoby. Já se budu takhle orientovat podle těch kytiček zhruba. Takže trošku to musíme odhadnout. A uděláme to takhle. Tak. Hlavně, aby to bylo rovně, nebo co nejvíc rovně to jde. Tak a teď to prostě přimáčkneme. Tak, takhle to bude vypadat. Takhle ty malé trojúhelníčky, tady ty dvě linie, já to zase složím. Tak a teď vezmeme tohleto, to zvenku a přehneme dovnitř. Tady taky to, co tady přečnívá, ohneme. Teď tu mám ještě naplacato, ale teď začneme už skládat. Tady vidíte ty dvě linie. Takhle je zmáčkneme. A pořádně zarýhujeme. Tak už se tvoří ta taštička. To stejné tady. Uděláme to čtyřikrát na všech stranách. Tak a teď to takhle všechno stáhneme dohromady, zmáčkneme, takže vytvoří se taková už taštička krásná. Tady bude ten spodek, ten trošičku zmáčkneme.
Pak to prostě naplníme, aby, je tam i hodně místa, jak vidíte, protože je tam ta rýha taková. Tak, aby to šlo zavřít, tak vezmeme jednu tady z těch trouhelníčků, jeden z těch trouhelníčků a takhle to přehneme a zalepíme samolepkou. Tak a můžeme to postavit. Takže myslím si, že to je opravdu krásný dáreček pod stromeček, nebo balení dárečku. Tři velké, jeden malý, tady vidíte, s knírkem. Já doufám, že tohle video se vám líbilo. Takže palec nahoru, pokud jo. Napište mi, co byste si ještě tak přáli, dolů do komentářů. A odebírejte a mějte se hezky. Ahoj!